A kdybychom měli rovně? Kdybychom měli rovně, tak se dostaneme do Žitní. Jo. Může být kolena. Jako, kdybychom měli rovně, tak pak bychom se zase museli na tu cestu napojit někde. Aha. Na tu pravo. A ta červená značka tu nikde není? Tu je, doleva. No to je zpátky, že to, jak jsme přijeli. Jo, ale se dívej, jestli jde vystalo tady, jak se řebat tam mohla pokupit. Jo, tak. Byla strahý po cestě na hat. Tak, to jsou bělogradčické skály. Směju. Zadu v pohoří stará planina. Дами и господа, госпожите си много господа. А, надолу е хозгаво, 110 стълби са. Неже по-бавно ще говоря. Slippery, be careful. Dobrá jama, že?
pojď. Nestoj jak tvrdej. Tady se to jmenuje Rajačke pivnice a je tady nějakých 300 sklepů. Tady ty všechny baráčky jsou sklepy. A tam má delfínek pár z hlubě. Chlapi tancujou kozačka, oni tancujou jiný tanec, víš? Ne Každý večer volá, neplačte matičky, pro vaše synačky, neplačte matičky, pro vaše synačky, ale ty vodě hluboký. Žerujeli a rybičky, tále v tej vodě hluboký, žerujeli rybičky. Smrt na mě čeká, osudíme to. Oni si budou myslet všichni u nás, že jsme chodili jenom po večírkách a nějakých mejdanech. Tak jak jenom přičíme žili z toho kola? A šata. Tále v tej vodě Thank you.
teďka nechá, jo. To zavřenu. Jo tak, já myslím, že půjdem spolu za to. Tady si mě už nechá, jo. Tady mě opustí a udělají se mě svatého muže. Ty mi švára pivo. Taková rybařská báza nějaká. Gardnické pastviny. Uhuu! Ránku, to je jeho život. Thank you.
Ty jsi měl natočit teď, jak si tančí. No, s paní mámou tady. To Petře neukážeš, jak tady s paní mámou ty prsáš. My jak u piva sedíme, to ukážeš. To víš, že to neukážu. Paní máma, tančí, co už ti jde. To víš, že to neukážu. Paní mámo, můžu vás natočit? Děkuji. Já nevím. Jsem stará na to. Ale stará. Já si ještě vyšel ještě tu fantomu. Ano, já jsem ještě... Já jsem ujebl. Tam doleva někde. Zkusíš jít na ten kopec. Co? Na ten kopec před náma. Kopec jak prase, tady byl. Jsme na hřebenu. Kube, hledy se mi dělec, volane, jak cyklista. Vzadu, že po ní jsme jeli, my jsme sjeli tam z té strany dolů. A tu jsme to jeli tím žlutým tím korytem, vlastně tu jsme pak šli doprava. Uh-huh. No jeďte, no. A ty furt nebrdlej. Já už nebudu, ale bojím se. Matej. Někde, já nevím, 6, 5, 6, 7 let zpátky s Bajem a s Pajuchou a tady byl šílený bořel. Teď to tady, tady je krásná solovka.
trochu lani, nepomohlo do toho kopca. Tady vodový zaktaž. Jde ten Jura za náma, nebo ne? No, já jsem se teďka šel pěšky, já jsem... Prde. Hřmí. To je bouřka.